Areál památkové rezervace Betlém v Hlinsku ožije v sobotu 2. července programem Národní muzeum v přírodě vás zve. Program se koná pod záštitou ministra kultury Martina Baxy a hejtmana Pardubického kraje Martina Netolického. Památková rezervace Betlém v Hlinsku ožije v sobotu 2. července zajímavým programem. Kdo se ho zúčastní, jak proběhne zahájení? 2. července tady v památkové rezervaci Betlém společně s našimi návštěvníky chceme oslavit v rámci programu Národní muzeum v přírodě vás zve naše kulatiny. To znamená, že my během celého letošního roku oslavujeme 50 let od založení muzea v přírodě Vysočina a toto je hlavní program věnovaný právě 50 letům existence. My jsme pozvali na tento program samozřejmě zástupce Ministerstva kultury Pardubického kraje, města Hlinska, obce Vysočina, spřátelených muzeí a galerií, naše bývalé zaměstnance, naše významné spolupracovníky a samozřejmě budeme rádi, pokud přijdou hlinečtí občané a nejenom oni, ale i lidé z širokého okolí. Ten program bude probíhat po celý den od 10 do 17 hodin. Slavnostní zahájení na Betlémské návsi proběhne v 10 hodin 30 minut těmi oficiálními krátkými zdravicemi. Následovat bude hned o půl hodiny později v 11 hodin vernisáž výstavy, o které vám poví kolegyně paní doktorka Vojancová. A hlavní program pro návštěvníky na pódiu opět na Betlémské návsi bude zahájen ve 13.30. Kromě toho jsou zde pozváni zástupci všech čtyř muzeí, které jsou sdruženy v Národním muzeu v přírodě, to znamená kolegové z Valašského muzea v Rožnově pod Radhoštěm, kolegové z Muzea v přírodě Zubrnice a z Hanáckého muzea v přírodě, kteří sebou přivezou svoje folklorní soubory a taky velmi známé a významné řemeslníky. Kromě toho po celý den naše objekty budou otevřeny, budou tam připraveni průvodci, drobné dílničky, protože výročí slavíme společně s Muzeem loutkářských kultur Chrudimi, tak tady budeme mít i loutkové divadýlko, kde si mohou děti i dospělí návštěvníci sami něco zkusit zahrát. A věříme, že ten program, který po celý den bude pro všechny zdarma, se nám vydaří. Věříme, že bude hezké počasí a všechny vás srdečně zveme. Součástí programu bude i vernisáž výstavy. Můžete nám ji nastínit, přiblížit? Jak už říkala paní ředitelka, v 11 hodin v domě u Picku, v domě číslo popisné 178, se uskuteční vernisáž, která má název Krásná práce. A je to vernisáž výstavy, která je uspořádána ve spolupráci s nadačním fondem Krásná práce a s projektem, který se jmenuje Družstevní práce. My spolupracujeme s lidmi z tohoto projektu a jsme velmi rádi, že tady budeme moci vlastně od toho 2. července až do 31. října lidem představit plakáty, které vznikly díky spolupráci se studenty vyšší odborné školy z ateliéru designu Vyšší odborná škola scholastika z Prahy. A myslím si, že ty plakáty přinesou takový neotřelý pohled na to, jak představit jednotlivé řemesla, které třeba zaštiťují nositelé tradice, ale i jiné. Je to velmi, myslím si, takový moderní pohled, který doufám, že naše návštěvníky zaujme. Můžete nám nastínit, jak to bude v sobotu na Betlémě vypadat? Jak už říkala paní ředitelka, tak představila takové ty hlavní časy, které uvádějí hlavní programy. A já bych to ráda doplnila o konkrétnosti. Jednotlivá muzea, která tedy sdružuje Národní muzeum v přírodě, vybrala řemeslníky, kterými se představí jednotlivé oblasti, jež muzea zastupují. Z Valašska k nám přijde
přijede velká skupina řemeslníků, mohu například jmenovat výrobce březových košťat, krojové obuvy, krásné kožené boty, které dokáže vyrábět pan Hyža, ale také třeba lidové nástroje pana Kašpaříka a samozřejmě nebude chybět ani keramika a další řemesla typická pro oblast Valašska. Z Bohaté Hané k nám přijedou mimo jiného dvě dámy, které se věnují krojům z Hanácka a ty představí tím, že tady jednak budou vyšívat, ale třeba také paličkovat a hlavně lidem povědí, jak hanácký kroj vypadá a čím se vyznačuje z tohoto bohatého regionu. Tady budeme mít zastoupeny právě kroje, které jsou nádherné. Kromě toho se tady představí i pod Krušnohoří, tedy kolegové z Muzea v přírodě Zubrnice vybrali například paličkování nebo výrobkyni slaměných ošatek. To jsou tedy řemeslníci, samozřejmě jich to bude víc, než co jsem zmínila. A potom v rámci programu od 13:30 vystoupí folklorní soubory. Z Valašska to bude folklorní soubor Závršan, který budou moci návštěvníci vlastně pozorovat po celý den, protože kromě vystoupení sebou přivezou i třeba kolovraty, lamačky a podobně. A budou tady předvádět zpracování lnu, vlny a dalších tedy produktů, z nich vznikají textilní vlákna. Dále tady bude z Hané národopisný soubor Cholinka z Choliny. Ti budou hlavně představovat hanácké nářečí, protože si pro vystoupení připravili různé scénky a zazní tedy tady na hlineckém betlémě i hanáčtina. Z Podkrušnohoří k nám přijede pan Michal Miller, který zastoupí tento region, v němž se odráží i tradice původních sudetských obyvatel a právě pan Miller je vlastně jedním z mála hráčů na citeru a bude tady vlastně představovat tuto hru, ale i své písně, které upravuje ve svém aranžma a myslím si, že to bude docela pěkný zážitek. No a domácí, tedy nás, Horácko, zastoupí folklorní soubor Vysočan a národopisný soubor Kohoutek s Chrudimi. To se tedy odehraje na pódiu, ale i v celém areálu památkové rezervace, protože soubory, včetně pana Millera, nebudou zahálet a budou během dne vystupovat na několika místech. Koho byste chtěla na betlém v sobotu 2. července pozvat? Úplně všechny, pokud možno. Každý, kdo nebude odjetý na dovolený a bude mít chuť přijít mezi nás a poslechnout si, podívat se na ty zajímavé věci, které paní doktorka Vojancová tady zmiňovala, tak věřím, že nebude zklamán. Takže pozvání platí samozřejmě pro úplně všechny.